Schválně jsem to zjel špatně, abys si měl šanci. Jo, výborně, výborně, rad stáje. Tak, tady nás čeká co? Gran Canaria na vetu. A pak jsou tady dvě dry. Asi nechci jet úplně na vetu. Tohle je docela krátká, to nejsou ani 4 km, to bych možná mohl přežít. A nevím, jak je dlouhý Šorkov a tady to PTD. A nechám, zkusím to přežít na těch drajkách asi no. Mám problém s gumama hned na první stage, ty brďo. Přitom tam Valda psal něco jako, že tam není žádná loterie s gumama. Že já bych mu to věřil. A mě mám vždycky problém, ono když už si pak zvyknu, jak to auto reaguje, tak je to v pohodě, jo. Ale já mám problém vždycky třeba takhle na začátku, že já to hned rozpálím a nezabrzdím to, že jo. Až si jako uvědomím, že vlastně na tom mokrém povrchu to prostě klouže víc. Pravá 3, zúží, poloviční, 100, kope. Pravá 2, nezeš. Levá 4, dlouhá, 100. Pravá mírná, horizont. Pravá 6, přes horizont, 100. Levá 4, dlouhá, utáhne, kope. Levá 3, dlouhá, utáhne, 1. Kope. Levá 4. Pravá 3, dlouhá. Pravá 4. Krátká, levá 3, zúží, pravá 3. Levá 2, 100. Pravá 4, 60. Levá 3, dlouhá, utáhne 2. Kopeček do pravá 3, zúží, levá 4. Petře, čau čau, díky za ten follow. Pravá 2, nezeš, poloviční, utáhne 60. Levá 4, dlouhá 50. Pravá 6. Drž se uprostřed, skok 120. Levá 4, dlouhá, utáhne vracák. Vracák říkáš, jo? To nebyl dobrý vracák. Pravá 5, dlouhá 150. Skok. Levá 4, zúží. Pravá 3, zúží. Levá 4. Pravá 4, neřeš 60. Levá 2, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. Drž se vpravo. Přibrž do 17. Ale zatím dobrý, teď jsem začal, jde to. Zatím jsem jen tak jako otestoval vody teďko. Takže pohoda. Měl jsem to teda, teďko jsem měl hodně opatrně, no. Jsem to nechtěl hlavně opřít hned v první rzetě někde.
Jo, hodně nás jezdí s Jackem v uchu. No a vidíš to, když to vzpomínáš, já jsem si vlastně ještě nenainstaloval ani tu V3. Máme ještě vlastně namluvený nový hlášky, Jack na tom pracuje. A udělali na tom s Jordanem a s Radstarem a tak udělali na tom spoustu práce, Jack to namluvil celý a je to super. A bude to ještě víc super do budoucna. Tak PTD Rally Sprint. To je taková ta polská, ne? Mám pocit. Jsem dojat. Ne, ale jako Radstar, já to myslím jako naprosto vážně, jo. Ty sice máš takový jako tendence se vždycky jako tomu vyhejbat nějakým těmhle těm pochvalám nebo jako podceňovat se, nebo jak bych to řekl, ale přitom jako pro tu komunitu jako děláš spoustu dobrých věcí, takže já to myslím jako naprosto vážně. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, levá tři, skok, možná. Levá jedna, odboč, rozšíří, na asfalt, stop. Pravá mírná, 60, přes horizont, pravá pět. Pravá čtyři, řízni, vynáší, až do strom, levá tři, řízni, jo, až utáhne, do strom, no. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá jedna, řízni. To je tohle, já už vím. Na šotolinu, pravá dva, odboč, pravá, vynáší, drž se uprostřed, skok, drž se uprostřed, skok, 80. Pravá pět, neřeš, 120. Levý vracák, neřeš. Bude někde na konci ta blbá odbočka, nebude. Pravá jedna, vynáší, kope. Přes horizont, pravá pět, drž se vpravo, 120. Pravá jedna, odboč, na asfalt. Levá dva, řízni, 120. Levá pět, řízni, 120. Pravá tři, bacha, vynáší, 100. Pravá jedna, odboč, na šotolinu. Levá dva, řízni, vynáší, 80. Přes horizont, 140. Bacha, levá dva, lehce řízni, vynáší, 60. Pravá dva, vynáší. Levá pět. Pravá tři, řízni, pravá jedna, odboč, pravá. Levá dva. Rovně. Pravá tři, řízni, vynáší, řízni. Rovně, stop. Pravá šest. Přes horizont, pravá pět. Bacha, pravá čtyři, řízni, vynáší, až do, strom, levá tři, řízni, utáhne, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá jedna, řízni, levá pět, krátká, na šotolinu, pravá dva, odboč, pravá, vynáší, drž se uprostřed, váže přes horizont, skok, 80, pravá pět, neřeš, 120, levý vracák, utáhne, neřeš, 50. Pravá jedna, vynáší, kope. Přes horizont, pravá pět, 120. Pravá jedna, odboč, na asfalt. Levá dva, řízni, stop. Levá pět, řízni, 120. Pravá tři, bacha, vynáší, 100. Pravá jedna, odboč, na šotolinu.
Levá dva, řízni, vynáší, 70. Přes horizont, 140. Levá dva, lehce řízni, vynáší, 70. Pravá dva, vynáší. Levá pět, pravá tři, pravá jedna, odboč, pravá, na asfalt, levá dva, teď si dej hodně bacha. Levá jedna, odboč, levá, na šotolinu, kopeček. Pravá jedna, no, radši jsem si přibrzdil trošku, ale trefil jsem to. Tohle hodně problémový místo, tam jsem kolikrát zabloudil. Ale dobrý. Radši jsem tam pošetřil pár vteřinek. Štěpáne, čau, hele, super, hele, teďko jsem měl dneska trochu čas, pustil jsem se tady do šampíku z TTR, takže paráda. Jsem fresh dneska, odpočatej. Žádná noc. Jenom ty výkony teda jsou furt stejně blbý, ale dobrý, hele, já mám vždycky špatný ten start a pak začnu stahovat spíš jako ke konci třeba soutěže, jo, když už jakoby je to takový, jakože jsem přežil a začne mi to být jako buď třeba víc jedno, nebo potřebuju dohnat někoho. Čourkov. Tak uvidíme, hele, tam zajel Jack hrozně dobře. Tak ho zkusíme trochu potrápit. Dobrý den, formule nevím, no. Já mám tak nějak v podstatě celý víkend pracovní. Takže nemůžu říct, no. Já už jsem dlouho formule nestihnul. Nenahání čeká, no, já ne, to nebudu. 3, 2, 1, jeď. Pravá mírná, 200. Přes horizont, 120. Levá 5, pravá 6, neřeš, 60. Přes horizont, levá 6, minus, 70. Levá mírná, 140. Brzda, do, pravá 6. Utáhne do, přes horizont, 100, pravá 3, řízni, 80. Levá 6, minus, 120. Levá 6, dlouhá, minus, 150. Drž se uprostřed. Pravá mírná, 50. Přes horizont, 70. Pravá mírná, přes horizont, pravá 6, 200. Pravá mírná, utáhne, pravá 5, minus 30, levá 6, 100. Levá Práva. Mírná, do, přes horizont, 70, levá 5, 150. Levá 6, 140. Ostrá brzda, levá 6, pravá 3, dlouhá, 60. Most. Pravá 5, řízni, levá 6. Klikaté, levá 6, 70. Levá 5, 60. Levá 4, 180. Já viděl, že tady tohle ten úsek je. Zapomenu na něj zase. Levá 6, řízni. Pravá 5, minus. Další kráva. 60. Levá mírná, do, přes horizont, brzda, pravá 6, levá 4, opatrně, pravá 4, most, drž se uprostřed, 100. Pravá 5, dlouhá, 70, levá 5. Levá 4, neřeš, 100. Levá 6, 100. Levá 6. Levá 5, řízni, drž se vpravo, 50, pravá 6, neřeš, 80. Přes horizont, skok, plnej, drž se uprostřed, 250.
Opatrně. Pravá 3, 70. Pravá mírná, 100. Levá 6, 60. Levá 5, 70. Přes horizont, 80. Levá 5, 60. Pravá mírná, přes horizont, 40. Levá 6, 80. Pravá 4, neřeš, levá mírná. Pravá 5, řízni, ostrá brzda. Pravá 2, neřeš, levá 6, zúží. Levá 5, 160. Tady to nevzít na pepu hlavně. Levá 6, pravá 4, neřeš, levá 6, 50. Přes horizont, pravá 6, 60, levá 5, 80. Levá 5, 150. Opatrně, pravá 2, dlouhá. Cíl. Jo, Stan, jedu Valdovi noty, no. Nebo počkej, možná, že ne, možná, že jedu ty tvoje do prcic. Nedávali Valda do toho, do Discordu. Já možná jsem je stahoval, že je tam dával Valda, ale jsou to možná ty tvoje. Tak já na to kouknu schválně. Jo, jasně, odstandy, kdyby měl někdo zájem, no. Tak to jsou ty tvoje, co dával Valda na Discord. Ty moje budou bez tak lepší, no věřím tomu. Ještě kdyby byl třeba týmový kolega lepší, tak to by bylo úplně fajn, hele. Jo, kdyby třeba tady nezajížděl časy jako 4 minuty a Jack mu nenadělil tady 30 vteřin, jo. To by bylo úplně fajn. To by fakt jako... Jako zajel 3.34 a já mám 3.59. To je blázen ten kluk. Celebrita, to je vůl. To nevadí, no. Pořád jedu po 4 kolech, jo, to je důležitý. Ale ty brděl, jako Jack fakt jako letěl jak blázen tam. Já nevím, jestli začal jako brát nějaký drogy, nebo já nevím. Ale to je neskutečné, chci to rozbít, jo. Ale i tak vím, jako že jako bych to mohl zajet o dost líp, no. Jenom tady zkontroluju, tady už by mělo být všechno dry, že jo, v týhletý. Takže to je v pohodě. Tomokoriki Hill. No, to je zajímavá tato. A on spadnul stream. Ale už to jede, doufám. Já jsem se ani nevšiml tady na tom. Jo, ale jakoby resetnul se mi čas, víš, tady na relaci.
Tak dobrý, snad to asi jenom nějaká anomálie. Možná padnou net na chvíli nebo něco takového, nevím. Uvidíme. Na to pojede. Tak teď, která z nich to je? Ono jich těhle těch na tom Novém Zélandu je víc. A já si je pletu. Rovně, 300. Přes horizont, drž se vlevo, pravá 6, minus 180. Levá 6, řízni, ostrá brzda, 120. Přes horizont, levá 5, neřeš, minus. Pravá 6, neřeš, 150. Levá 5, 120. Pravá 5, neřeš, klikaté. Pravá 6, minus. Přes horizont, levá 6, minus. Pravá 5, neřeš. Levá mírná. Levá 6. Pravá 5, minus. Pravá 4, neřeš. Levá 6, levá 6, pravá 6, levá 4, neřeš, klikaté, dlouhá, levá 6, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3, rozšíří, pravá 2. Levá 2. Pravá 6. Levá 2. Pravá 5. Dlouhá. Levá 2. Neřeš. Levá 6. Dlouhá. Pravá 5. Pravá 2. Levá 6. Neřeš. Pravá 6. Levá 3. Dlouhá. Pravá 3. Utáhne. Levá 4. Klidu v klidu. Pravá 2. Levá 3, pravá 2, neřeš. Levá 2, pravá 6. Levá 6, levá 5, pravá 2, neřeš. Levá 2, hodně utáhne, pravá 6. Pravá 6, neřeš, levá 6, pravá 5, levá 2. Pravá 2, levá 3, pravá 5, levá 4, pravá 3, cíl, dáme to ještě jednou. Je proti Jacka jsem po půl vteřiny neporazil. Jo. A to psal Radstar, že tady udělal nějakou chybu, no. Tak. Očividně prostě z Jacka už bude taky ufon. Mám tu komplet edici Harryho Pottera, tak si jdu vypodložit plyn a začít jezdit slušně. Já skončil na střeše v první levé, tak tu jsem naštěstí vybral celkem na pohodu, no. No výsledek nic moc. Ale důležitý je, že jsem pořád živý jako jo.
Ono o to jde především, hlavně to dojet. Ono to pak na konci začne pomalu odpadávat, takový ty lidi, co prostě si tam dají ty SRK. Já vím, že nemám na to se s nima nějak jako přetahovat. 2, 1, pravá 4, 80, levá 2, 80, drž se vpravo, přes horizont, pravá mírná, levá 2, pravá 5, levá 2, rozšíří 200. Pravá 4, utáhne 80, most, kope, pravá 2, neřeš 70. Levá 3, ostrá, vynáší, kope, rozšíří 120. Pravá 6, 50, přes horizont, do... Jo, Feroune, tak příjemné, příjemné hubaření. Probrzdí, pravá 3, dlouhá, utáhne, uvnitř pozor, drž se vlevo, přes horizont, levá mírná, 200. Most, kope, levá 3, utáhne, 700. Levá 4, prodej, utáhne, přes horizont, vynáší, bacha, 450. Drž se vlevo, přes horizont, brzda, pravá 3, utáhne, dolík, levá 4, zúží, pravá 3, bacha, pravá 6, utáhne, pravá 4, 40, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, opatrně, vynáší, bacha, 100, pravá 5, 80, levá 3, neřeš, klikaté, pravá 5, levá 2, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne přes horizont, bacha, pravá 1, neřeš, poloviční, otevírá, 80, levá 4, otevře, utáhne, drž se vpravo, pravá 1, levá 2, 70, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, opatrně, bacha, klikaté. Pravá 5, dlouhá, 80, bacha, přes horizont, klikaté. Pravá 3, neřeš, levá 5, 250. To mě to pěkně nakopnulo. Přes horizont, drž se uprostřed, 350. Drž se vlevo, bacha, pravá 4, utáhne, most, opatrně, vynáší, kope. Za cílem, dobrý. Jsem to zbytečně probrzdil na konci, já jsem se bál, ale tam... Porazil jsem Falka. Falka i Jacka, hele, Jack to tady zkazil asi. Klasicky nejlepší z nejhorších. Rybuš 2. Tady bude určitě taková ta levotočivá, co hrozně vynáší a dá se přes ní přepadnout, myslím. Tak
taková hrozně nepříjemná levá zatáčka. To byla nějaká trojka, tam hlásí. Dvojka, já nevím. Ale hrozně nebezpečný. Je to teda ono. Mě tyhle ty novozélandský tak nějak všechny splývají totiž. Pravá šest, do ne, ta tu není, takže stopro je. Pravá tři. Je krás. Levá šest. Pravá šest, řízni, možná. Pravá šest, do 50, levá čtyři, nezeš. Levá mírná, přes horizont, rovně. Levá šest, pravá mírná, do 70, bacha. Pravá čtyři, 80. Levá mírná, 100. Dlouhá, pravá mírná, 140. Ostrá brzda. Levá 6, nezeš, skok, možná, do 50. Pravá 6, nezeš, 50. Přes horizont, dlouhá, pravá 6. Drž se vpravo, 180. Levá mírná, brzda. Levá 6, do levá 5, 70. Přes horizont, levá 5. Pravá mírná, do přes horizont, 50. Bacha, pravá 4. Ale to klouže hrozně, hrozně a to je do stromu a to je v hajzlu. Tak nic. Já jsem se chtěl tomu stromu jako ještě nějak jako vyhnout. No. Věděl, že tam poletím, ale už bylo pozdě. Startuj. Třeba to chytne z kopce ještě. Přes horizont. Pojď, to dáš. Pravá 4, do 80. Nemůžu, nemůžu jedničku, nejde to. Je to rozbitý. Přes horizont, levá 6, 80. No. Kopce to asi nebude celých 5 kilometrů, tuším, takže to se úplně nevyjde. No nic no. Tak to bude moje první SR-ko v tomhletom šampíku. Bohužel. Ale vydržel jsem to až do čtvrtého podniku, to já jako můžu považovat v podstatě za úspěch. A zrovna na takovém blbým místě, no, že bych to tam jako ani nečekal. Kolik jsem jich teda dostal teďko? Tady jsem skončil kudybuž dvě, takže dvě SR-ka. No nic, no, tak teď už to nemusím nějak jako úplně asi hrotit, no. Můžu to zajet úplně naplno v klidu. Už není co ztratit. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, levá tři, skok, možná. Levá jedna, odboč, rozšíří, na asfalt, stop. Ty vole, že já jsem si nedal
nedal správný gumy. Pravá mírná, 60 přes horizont, pravá 5. Pravá 4, řízni, vynáší až do strom, levá 3, řízni, utáhne, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, řízni. Na šotolinu, pravá 2, odboč, pravá, vynáší, drž se uprostřed, skok, drž se uprostřed, skok, 80. Pravá 5, neřeš, 120. Levý vracák, neřeš. Pravá jedna, vynáší, kope. Přes horizont, pravá 5, drž se vpravo, 120. Pravá jedna, odboč, na asfalt. Levá ještě můžu vlastně řízni, teoreticky 120. Zabodovat na power stage, no. Levá 5, řízni, by se stal nějaký zázrak. Pravá 3, bacha bacha, vynáší, 100. Pravá 1, odboč, na šotolinu. Levá 2, řízni, vynáší, 80. Přes horizont, 140. Bacha bacha, levá 2, lehce řízni, vynáší, 60, pravá 2, vynáší. Levá 5, pravá 3, řízni, pravá 1, odboč, pravá, levá 2. Rovně. Pravá 3, řízni, vynáší, řízni. Rovně, 100. Pravá 6, přes horizont, pravá 5. Bacha bacha, pravá 4, řízni, vynáší, až do strom, levá 3, řízni, utáhne. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, řízni, levá 5, krátká. Na šotolinu, pravá 2, odboč, pravá, vynáší, drž se uprostřed, váže přes horizont, skok, 80, pravá 5, neřeš, 120, levý vracák, utáhne, neřeš, 50, pravá 1, vynáší, kope. Přes horizont, pravá 5, 120. Pravá 1, odboč, na asfalt. Levá 2, řízni, 100. Levá 5, řízni, 120. Pravá 3, bacha bacha, vynáší, 100. Pravá 1, odboč, na šotolinu. Levá 2, řízni, vynáší, 70. Přes horizont, 140. Levá 2, lehce řízni, vynáší, 70. Pravá 2, vynáší. Levá 5. Pravá 3, pravá 1, odboč, pravá, na asfalt. Levá 2, teď si dej hodně bacha. Levá 1, odboč, levá, na šotolinu, kopeček. Pravá 1, klouže. Tak dobrý. Jsem doma. Pátky ke kořenům. Zase jsem to netrefil. Cíl. Ale hlavně, že už jsem to dneska jednou jel. Ale nevadí, no, nevadí. Mám splněno.
No, ještě SR-ka mám, takže jsem úplně na konci, no. Nevadí. Čorkov. Ale tak teď to můžu rozpálit úplně naplno. Když už nic jinýho, tak z toho mít aspoň jeho, jenže já blbec vydal blbý gumy. Ono je to celý, ono to bude celý na mokru, že jo, ten lek. 3, 2, 1, jeďte tě. To asi zajdu prd. Pravá mírná, 200. Přes horizont, 120. Levá 5, pravá 6, neřeš, 60. Přes horizont, levá 6, minus 70. Levá mírná, 140. Brzda, do, pravá 6, utáhne, do, přes horizont, 100, pravá 3, řízni, 80. A ani to až tak neklouže, možná. Levá 6, minus 120. Takže to byl jenom můj pocit, že jsem to dal blbě, ale... Levá 6, dlouhá, minus tak 150, nevím. Drž se podívat, co tam je. Pravá mírná, 50. Přes horizont, 70. Pravá mírná, přes horizont, pravá 6, 200. Pravá mírná, utáhne, pravá 5, minus 30, levá 6, 100. Levá mírná, do, přes horizont, 70, levá 5, 150. Levá 6, 140. Ostrá brzda, levá 6, pravá 3, dlouhá, 60. Most, pravá 5, řízni, levá 6. Klikaté, levá 6, 70. Levá 5, 60. Levá 4, 180. Dobrý, jeď jsem nevěl mezi stromečky aspoň. Pravá 5, minus 60. Mokrá kráva tam byla. Přes horizont, brzda, pravá 6, levá 4, opatrně, pravá 4, most, drž se uprostřed, 100. Pravá 5, dlouhá, 70, levá 5. Levá 4, neřeš, 100. Levá 6, 100. Levá 6, levá 5, řízni, drž se vpravo, 50, pravá 6, neřeš, 80. Přes horizont, skok, plnej, drž se uprostřed, 250. Opatrně, pravá 3, 70. Pravá mírná, 100. Na tom asfaltu to není dobrý, no. Levá 6. 60, levá 5, 70, přes horizont, 80, levá 5, 60, pravá mírná, přes horizont, 40, levá 6, 80, pravá 4, neřeš, levá mírná. Čic. Levá mírná, pravá 5, řízni, ostrá brzda, pravá 2, neřeš, levá 6, zúží, levá 5, 160. Začátek byl docela dobrý, tady už to teda pěkně kousl. Ostrá brzda.
levá 6, pravá 4, neřeš, levá 6, 50. Pojď to do vody. Přes horizont, pravá 6, 60. Levá 5, 80. Levá 5, 150. Nerad tady, já to nezdávám, já jedu do poslední chvíle, jo, dokud to, má aspoň snahu je, tak prostě jedu, jo. Nikdy nevíš, kolik lidí to pokosí, kdo to kde zkazí. Paradoxně jsem si říkal jako před tímhletím roundem, že to rozvržení těch RZ by mi mohlo docela sedět. Vždycky to je tak nějak jako naopak, jo. Tam ty těžký roundy, který jsem si říkal, ty brdě, to nemám šanci přežít, tak na těch udělám vždycky nejvíc bodů, jo. Tam, kde si říkám, jo, tady bych mohl mít šanci, tak to dopadne jako dneska, jo. Tak šup, jedeme. Tři, dva, jedna, jeď. Rovně, 300. Hele, aspoň můžu jet teďko na klid, už víš co. Přes horizont, drž se vlevo, pravá 6, minus 180. Tyhle, pravá 6, ale levá to nedávám na pravou 6. Tohle. Ostrá brzda, 120. Přes horizont, levá 5, neřeš, minus. Pravá 6, neřeš, 150. Levá 5, 120. Pravá 5, neřeš, klikaté. Pravá 6, minus. Přes horizont, levá 6, minus. Pravá 5, neřeš. Levá mírná, levá 6, pravá 5, minus, pravá 4, neřeš, levá 6, levá 6, pravá 6, levá 4, neřeš, klikaté, dlouhá, levá 6, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3, rozšíří, pravá 2, levá 2, pravá 6, levá 2, pravá 5, dlouhá. Levá 2, neřeš, levá 6, dlouhá. Pravá 5, pravá 2. Levá 6, neřeš, pravá 6. Levá 3, dlouhá. Pravá 3, utáhne, levá 4. Pravá 2. Levá 3, pravá 2, neřeš. Levá 2, pravá 6.
levá 6, levá 5, pravá 2, nezeš. Levá 2, hodně utáhne, pravá 6. Pravá 6, nezeš, levá 6, pravá 5, levá 2, pravá 2, levá 3. Pravá 5, levá 4. Pravá 3, cíl, dáme to ještě jednou. Hele, třetí. Vteřinu, celá 8 za Pepou. Plus vteřiny za Martinem Vrabcem. To docela jde, ne? To není úplně špatný časek. Takhle to jede, když je to bez nervů, no. A když se to dobře poskládá. Sice mi to v tom celkovém pořadí asi moc nepomůže. Víš tady, hele, 3.52, 3.25, jo, tady Molda starší, tam taky někde jel do Kauflandu. No počkej, aha, to je ale na něj 3.52, já myslel, že to je, ne, tak dobrý, tak to asi nedám, no. Beru zpět. Já myslel, že to je 25 vteřin, jenom ono to je 3 minuty na něj. Aha, 15 minut, tak to ne. Uribuš, no, tam jsem skončil předtím. Tak opatrně. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 6, do, stop. Pravá 3. Třeba zase tady vylítnu. Levá 6. Pravá 6, řízí, možná. Pravá 6, do 50, levá 4, nezeš. Levá mírná, přes horizont, rovně. Levá 6, pravá mírná, do 70, bacha. Pravá 4, 80. Levá mírná, stop. Dlouhá, pravá mírná, 140. Ostrá brzda. Levá 6, nezeš, skok, možná, do 50. Pravá 6, nezeš, 50, přes horizont. Dlouhá, pravá 6. Drž se vpravo, 180. Levá mírná, brzda. Levá 6. Do, levá 5, 70. Přes horizont, levá 5. Pravá mírná, do, přes horizont, 50. Bacha, pravá 4. Tohle ne, tady jsem vypadl předtím. Přes horizont, pravá 4, do, 80. Problematický místo, očividně pro mě. Přes horizont, levá 6, 80. Levá 6, 60. Rovně, 450. Levá 4, levá 6, do...
To až jsem prodřel pneumatiky. Jak jsem brzdil. Levá mírná, do 100. Pravá 2, nezeš, levá 6, 140. Pravá mírná, do 200. Bacha, přes horizont, pravá 5, do dlouhá, levá 4. Pravá 4. Levá 6, utáhne, levá 4, do pravá 3, neřeš. Levá 4, do 100. Přes horizont, 70, dlouhá, pravá 6. Levá mírná, do 100. Pravá 6. Řízni do levá 5, minus. Pravá mírná, 50, levá 5. Pravá 4, neřeš, levá mírná. Levá 6, do 80. Pravá 4, minus. Levá 6, do levá 5. Pravá 5, do 150. Levá 4, neřeš. Levá 6. Přes horizont, levá 5, neřeš, do 150. Oh. Ale ne. Ten se propad někam do země. Záškodnický rozpis. To nevím teda, jestli by mi zrovna týmový kolega psal záškodnický rozpis, ale OK. Možná 140. Levá mírná, ostrá brzda, 30, přes horizont, 50, pravá 3. Levá 5, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. Ale Marcel se tady vysekal asi. 30. Že Marcel má taky SRK, jo? Vině, jo. Ale furt je na tom teda o 6 minut líp než já. Tak ale na sněhu bych mohl něco zajet. To je docela moje disciplína, to mám rád. Nevím proč, většina lidí to má spíš naopak, bych řekl. Že jim ten sníh nesedí a mě sedí asi ze všeho nejvíc. Tak uvidíme, jestli jsem to nezakřik. 3, 2, 1, jeď. Pravá 6, levá 5, pravá 5, přes horizont, 30, drž se uprostřed, přes horizont, 60, levá mírná, 40, pravá 6, utáhne, dlouhá, vynáší, 60, pravá 6, přes horizont, 140, bacha, levá 4, přes horizont, 60, levá 3, přes horizont,
do, levá 5, vynáší 80. Levá 4, rychlá 140. Pravá 5, dlouhá, drž se vpravo, přes horizont 250. Levá 6, opatrně, klikaté, do, pravá 6, 60. Drž se uprostřed, přes horizont, 140. Levá 6, bacha, klikaté, do, pravá 6, do, levá 5, 30, pravá 4, 60. Levá 4, pravá 4, do, drž se vpravo, přes horizont. Levá 4, dlouhá, zúží, do, pravá 4, 30, pravá mírná, 30, levá mírná, teď si dej hodně bacha, drž se uprostřed, přes horizont, konec probrzdi, do, pravá 2, klame, vynáší, 50, levá 3, utáhne. Přes horizont, drž se vlevo, teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, odboč, 30. Levá 5, přes horizont, utáhne, dlouhá, vynáší, 120. Bacha, levá 5, přes horizont, klikaté, pravá 3, zúží, drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 4, zúží, do, pravá 5, levá 6. Do, pravá 5, levá mírná, bacha, 60, levá 2, dlouhá, pravá 2, dlouhá, levá 2, 30, pravá 5, pravá 3, zúží, bacha, bacha, vynáší, 40, pravá mírná, 30, levá 3, 50, pravá 3, 30, levá 3, pravá 5, přes horizont, 50, levá 5, opatrně, přes horizont, neřeš, 60, drž se uprostřed, přes horizont, 50, drž se uprostřed, přes horizont, skok, kope, do, bacha, pravá 5, opatrně, 40, levá 5, 40, pravá mírná, drž se uprostřed, přes horizont, skok, kope, prodej, 60, levá 6, klikaté, 30, pravá 5, levá 6, pravá 4, 100, levá 4, rychlá, bacha, 50, pravá 3, uklouzaná, vynáší, 30, levá 4, do, levá 4, dlouhá, drž se uprostřed, přes horizont, 30, teď si dej hodně bacha, levá 3, opatrně, klame, 40, pravá 3, dlouhá, levá 5, přes horizont, 120, pravá 4, zúží, klikaté, opatrně, do, levá 6, opatrně, 40, levá 3, přes horizont, vynáší, pravá 3, levá 6, 40, levá mírná, do, pravá 5, do, drž se uprostřed, přes horizont, kope, do, levá 5, 80, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, skok, prodej, kope, 100, pravá 6, přes horizont, 60, bacha, pravá mírná, přes horizont, skok, prodej, kope, 100, levá mírná, přes horizont, cíl, dáme to ještě jednou. No nebylo to úplně slavný, ale dejme tomu. Nic. Ale dejte mi teď minutku, já potřebuji jenom teď vyřídit tady jeden hovor a hned se vrátím, jo. Tady.
Pardon, omlouvám se, ale musel jsem vyřídit něco naléhavého celkem, takže jsem vám zase zcela k dispozici. A můžete si dál užívat moji jízdu plnou chyb. Albany Arvi Sprint, 3,9 km. Přes horizont, utáhne, bacha, 50, levá 3, 30, pravá 6, přes horizont, 120. Drž se uprostřed, přes horizont, do, pravá 6, kope, vynáší, pravá 4, dlouhá, 70. Levá 3, klikaté, 30, pravá 3, do, levá 3. Drž se vpravo, přes horizont, 40, levá mírná, 70. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, přes horizont, bacha bacha, prodej, vynáší, 40, pravá 5, přes horizont. Obraz nám pustíš tak, aha, já nemám obraz. To by bylo asi dobrý. Lepší. Bacha, kope, levá 6. Levá 3, 50, bacha, pravá 6, most. Teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, pravá 6. Do, pravá mírná, bacha, levá 4, přes horizont, pravá 4, levá 5, dlouhá, přes horizont, 40. Já jsem to chtěl udělat to, jako rádiový přenos, viď? Ale očividně se to neosvědčilo. Pravá 3, uklouzaná 300. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 4, zúží, do, pravá 5. Drž se uprostřed, přes horizont, do, levá 5. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 3, zúží, klikaté, do, pravá 3, levá 3. Levá 3. Bacha, bacha, brzda, pravá 3, vynáší, 30, levá 4, zúží, 50. Bacha, levá 5, 30, pravá 2, do, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, 30. Pravá 4, rozšíří, 50, levá 6, bacha, levá 5, přes horizont, 30, bacha, bacha, pravá 3, dlouhá, vynáší, opatrně, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, 30. Drž se uprostřed, přes horizont, 50. Drž se uprostřed, přes horizont, 30. Pravá 4, most, 40. Levá 6, dlouhá. Bacha, 30. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2, vynáší. Za cílem, dobrý.
Blanare. To taky úplně. To je nezvládám někdy. Ale většinou teda spíš kvůli volbě pneumatik, jo. Kolik nás to ještě čeká? Eva za power stage. Vyskala SS4. Která to je? Uvidíme. Hlavně se do ní dostat, že jo? To je to nejdůležitější. Tři, dva, jedna, jeď. Levá tři, dlouhá, dokola, utáhne, pravá tři, utáhne, 60. Skok, stop. Horizont, drž se vpravo, 120, levá 2, 80, levá 4, dlouhá, utáhne 3, pravá 3, mínus, levá 3, dlouhá, otevírá, 60, brzda, levá 6, dlouhá, drž, přes horizont, do pravý vracák, mínus, 160, pravá 4, utáhne přes horizont, krátká, pravá 5, 80. Cože? Jak mě to stáhlo na boudu? Dokola, levá 2, 160. Krátká, pravá 3, přes horizont, krátká, levá 4, do, pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Levá 3, pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Dokola, levý vracák, stop. Levá 2, 50. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Krátká, levá 4, 60, krátká, levá 6, linie, levá 3, utáhne vracák. Pravá 1, dlouhá, dokola. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, 60. Levá 3, 80. Zase řekl, že mi sníhne, viď? Tak se mi to vrátilo hned. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Levá 4, utáhne, pravý vracák, otevírá. Krátká, levá 3, krátká, pravá 3, přes horizont, 160. Levá 3, utáhne, 70. Pravá 6, stop. Pravá 4, utáhne, přes horizont, 150. Brzda, dokola, pravý vracák. Levá 6, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, do, pravá 3. Levá 4, utáhne, poloviční, 70. Levá 2, 80. Horizont, 80. Velký skok, drž se vlevo, pravá 3, utáhne, levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 3, utáhne, levá 1, otevírá, 3, 60,
tři, utáhne přes horizont, zúží, krátká, levá tři, do, pravá čtyři, 50, krátká, levá tři, zúží, pravá pět, 50, dolík, pravá šest, levá čtyři, přes horizont, do, pravá tři, levá tři, dlouhá, konec utáhne, dva, Jilko, čau, čau, hele, už mám dvě SR-ka, bohužel, no. Už jsem to vyklopil na nějaký šestý jerzetě, myslím, tam tak Puribush, taková novozélandská. Takže mi to dalo dvě SR. Takže už tak nějak jako spíš dojíždím na čest. A pokusím se zautočit na power stage, jo. Brzdí levou, pravá šest, přes horizont, drž se vpravo, levá tři, pravá čtyři. Levá tři, utáhne, jedna. Pravá čtyři, utáhne, do cíle. Levá čtyři. Cíl, dáme to ještě jednou. Diferenciál musím opravit, jasný, tak pokusím se o to. Děkuji, čau čau, tak to by si měl dát spíš nějakou svačinu, než koukat na mě, ne, hele. Máš 15 minut přestávku. Ale už mám stejně SR-ko, dvakrát. Jsem to na tom Kuribush jsem to vyklopil. A jsem nevybral jednu takovou zatáčku, přes horizont jsem to tam napral do stromu. A už prostě vypadá takhle, no. Takže já už jedu jenom na to dostat se do power stage a zaútočit. Teďko je konec čtvrtýho a pak půjdu pátý, no. Dobrý, to teď jsem tady automaticky jenom klikal na ty opravy. Ani nevím, co jsem opravil, tyjo. Jsem opravil to, co jsem měl. Ale jo, vypadá to, že jo. Že automechanici moji to zvládli. Startuje to, tak je to dobrý. Jedna, jeď. Levá šest. Drž se vpravo. Jo, takže ty máš odjetý čtyři legy. Pátý ještě ne. Pravá mírná, dlouhá, drž se vpravo, pravá pět. Kurčo, ne. Levá čtyři, dlouhá. Pravá tři, dlouhá. No, já už jsem taky málem vzal strom. Pravá šest. Přes horizont, do, levá pět. Tady je to zrádný, tady těch stromů je u cesty hned spousta. Levá mírná, pravá čtyři, utáhne. Levá tři, utáhne. Pravá čtyři, dlouhá. Levá čtyři, dlouhá. Pravá čtyři, řízni, přes horizont, levá šest. Pravá šest, dlouhá, kope, drž se vpravo, pravá šest, dlouhá. Pravá pět, dlouhá. Levá tři, dlouhá. Přes horizont, drž se vpravo, levá pět, dlouhá. Přes horizont, levá čtyři, pravá mírná. Levá pět. Já jsem se zkazil tím VRCčkem, to je jasný. Skok, drž se uprostřed.
přes horizont, drž se uprostřed. Přes horizont, levá 4, přes horizont, do, levá 4, utáhne. Pravá 5. Levá 6, dlouhá, přes horizont, pravá mírná. Přes horizont, pravá 6, dlouhá. Přes horizont, drž se vpravo, levá 4, dlouhá. Pravá 6, levá 3, utáhne. Drž se uprostřed. Pravá 6, dlouhá, pravá 5, utáhne, přes horizont, drž se vpravo. Levá 5, dlouhá. Pravá 5, dlouhá. Pravá 4. Pravá 6. Přes horizont, drž se vpravo. Levá 5, přes horizont, do. Pravá 4, přes horizont, do. Levá 5, dlouhá. Ne. A už jsem myslel, že bude konec. Přes horizont, do, levá 5, dlouhá. Přes horizont, drž se uprostřed. Levá mírná. Přes horizont, drž se uprostřed. Levá 6, dlouhá. Levá 5. Přes horizont, drž se vpravo, pravá 5, levá 4, utáhne, pravá 5, přes je to horizont, náročné, přesně. Cíl, dáme to ještě jednou. Jo, ale přežil jsem to. Tak tak, ale přežil jsem to. Teď se to pár věcí odsralo, ale... Já to na neutrala jsem před tebou. No, já jsem se tam hrabal ze škarpy, no. Ty jsi jel na neutral, ale furt si jel. Víš to, já jsem tam stál, že jo, zbytečně. Já nevím, já mám asi zaseknutou brzdu, nebo já nevím, že mi to vůbec nejede. Jestli mi tady Falco nepodstrčil nějakou ručku, která mě tady brzdí potom, hele, ona tam tajně dává nějaký signál, aby to brzdilo, na tady nějaká. No, já si myslím, že to je ruční brzda a přitom je to nějaký čínský prostě podvrch, jo. Tak ještě jednu sněžnou. Pak pátý lék. A pak budu muset dát úplně všechno do té power stage. To je moje jediná naděje teďko už. Když pojedu UFO, už se nebudu koukat. Ty už jsi sám taky takový UFO pomalu, hele. Jsem viděl ty časy tam. To jsi mi tam naložil třeba na tom Šourkově a tak. Já jsem to sice nezajel úplně dobře, ale vlastně, že bych to zajel tak blbě, že jsi mi tam nadělil jako půl vteřiny, teda půl minuty. Tak to jsem si zase jako úplně nemyslel. Musel letět jako hrozně. Jeď. Pravá 6. Levá 5. Pravá 5. Přes horizont 30. Drž se uprostřed. Přes horizont 60. Levá mírná 40. Pravá 6, utáhne, dlouhá, vynáší, 60. Pravá 6, přes horizont, 140. Bacha, levá 4, přes horizont, 60. Levá 3, přes horizont. Do, levá 5, vynáší, 80. Levá 4, rychlá, 140.
pravá 5, dlouhá, drž se vpravo, přes horizont, 250. Levá 6, opatrně, klikaté, do pravá 6, 60, drž se uprostřed, přes horizont, 140. Levá 6, bacha, klikaté, do pravá 6, do levá 5, 30, pravá 4, 60, levá 4, pravá 4, do, drž se vpravo, přes horizont, levá 4, dlouhá, zúží, do pravá 4, 30. Ale vidíte to, jo, mírná, vidíte to. 30, levá mírná, teď si dej hodně bacha, drž se uprostřed, přes horizont, konec probrzdi, do pravá 2, klame, vynáší. Vidíte 50, to, jak je to v prdeli. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, odboč, 30. A to je vše ze seriálu Byl jsem UFOrem na čtvrt RZ-ty. Levá 5, přes horizont, utáhne, dlouhá, vynáší, 120. Bacha, levá 5, přes horizont, klikaté, pravá 3, zúží, drž se uprostřed, jo, pravá, přes levá. Horizont, 40. Levá 4, zúží, do pravá 5, levá 6, do pravá 5, levá mírná, bacha, 60. Levá 2, dlouhá, pravá 2, dlouhá. Levá 2, 30. Pravá 5. Pravá 3, zúží, bacha, bacha, vynáší, 40, pravá mírná, 30. Levá 3, 50. Pravá 3, 30. Levá 3. Přesně tak. Pět, přes horizont, 50. Lepší než nic. Levá 5, opatrně, přes horizont, neřeš, 60, drž se uprostřed, přes horizont, 50, drž se uprostřed, přes horizont, skok, kope, do, bacha, pravá 5, opatrně, 40, levá 5, 40, pravá mírná, drž se uprostřed, přes horizont, skok, kope, prodej, 60, levá 6, klikaté, 30, pravá 5, levá 6, pravá 4, stop. Ne, stromy ne, stromy ne, stromy ne. Na boudu klidně, ale stromy ne. Levá 4, rychlá, bacha, 50. Pravá 3, uklouzaná, vynáší, 30. Levá 4. Do, levá 4, dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, 30. Teď si dej hodně bacha, levá 3, opatrně, klame, 40. Pravá 3, dlouhá. Levá 5, přes horizont, 120. Pravá 4, zúží, klikaté, opatrně, do, levá 6, opatrně, 40. Levá 3, přes horizont, vynáší. Pravá 3, levá 6, 40. Levá mírná, do, pravá 5, do, drž se uprostřed, přes horizont, kope, do, levá 5, 80. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, skok, prodej, kope, stop. Pravá 6, přes horizont, 60. Bacha, pravá mírná, přes horizont, skok, prodej, kope, stop. Levá mírná, přes horizont, cíl. O, nakonec 9. místo. Tak nadějně to vypadalo na začátku. Kdybych udržel to tempo a netrefil strom třeba, jo. Vrabčák to tady nakonec vyhrál, no teda. Jacku, jasný, do šneka dám vždycky 100%. To jinak nejde.
Teď musím jít nějak opatrně, abych potom nějak jako normálně opravil taky. A další zabiják bude na trati, výborně. Já už jsem se dneska jednou zabil. Tak pak se můžu zabít ještě třeba ve Šnekovi. Je tady krásně sněží. Levá 4, opatrně, 30, bacha bacha, pravá 2, utáhne, 30, skok, kope. Levá 4, 120. Levá 5, kope, drž se vlevo, 120. Pravá 6, drž se vpravo, 50, levá 3, zúží, 30, bacha bacha, pravá 4. Levá 6, skok, kope, drž se vlevo, 70. Cože? Trefím nějakou kravinu. Levá 6, skok, kope, drž se vlevo, 70. Tak kravinu, asi dvoumetrový balvan, no. Vaříme. Vaříme, pravá, ne. Pravá brzda vynáší. Tak to je v háji. Tak to je úplně v háji, to nemám šanci dojet tady na tom. Pravá 2, utáhne přes horizont, vynáší, stop. Levá 4, dlouhá. Levá 3, utáhne, klame, opatrně, 60. Levá 5, zúží, drž se vlevo, 40, pravá 5, stop. Levá 3, utáhne, bacha, klikaté, pravá 2, teď si dej hodně bacha, přes horizont, vynáší, drž se vpravo, 120, bacha, levá 2, zúží, uklouzaná, 40, levá 6, skok, kope, 60, pravá 4, 30, levá 5, klikaté, bacha, bacha, pravá 2, opatrně, vhup, 80. Když Radstar psal něco, že tam dojel i 10,5 km, no. A když to budu. Levá 6, 50. Budu, jenže tady to nepošetřím tady v těch. Skok, kope, prodej. Zatáčkách. Jasně. Teď už vůbec ne. Teď si dej hodně bacha, brzdí levou, no přes horizont, odboč, pravý vracák, 300. Nevím, nevidím. Mě zpomalu, aby si mi nezvedla ta kapota. Jak vidím prd. Ale to stejně neuchladím, už jsem to stejně tam tabura znova. Utáhne, stop. Ale můžem to aspoň zkusit, jako jo. Levá 5, dlouhá, stop. Pravá 6, skok, kope, skok, kope. Bacha, bacha, levá 4, utáhne, stop. Pak levá 4, ale nic nevidím. Tak spadni dolů. Pravá 6, dlouhá, 120. Pravá 5, drž se vpravo, 250. Och bože. Co já bych dal za VR-ko teď? Levá 6, dlouhá, drž se vlevo, 250.
Ale nebudu přepínat pohled, to by nebylo fér. Teď si dej hodně bacha, opatrně, přes horizont, schovaný, vlásenkou, do, pravá 4, zúží, 50, levá 5, 80. Pravá 5, zúží, levá 5, vynáší, 60. Skok, kope. Doufám, že si užíváte tenhle ten krásný výhled. Skok, kope, prodej. Pravá 4, utáhne. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 2, 100. Pravá 6, drž se vpravo, 120. Ono to stejně za chvilku umře, jo. Levá 5, klame, 120. Pravá 4, dlouhá, vynáší. Levá 4, utáhne, opatrně, vynáší. 150. Levá 4 říkal, jo. Levá 4, to byla padle, doufám. Pravá 5, dlouhá, 70. Bacha, pravá 5, opatrně, klame, 140. Ale ne. Levá 5, 50. Pravá 5, řízni, bacha, kope, uklouzaná, 150. Levá 4, dlouhá, opatrně, levá 4, 50. Teď si dej hodně bacha, bez gripu, pravá 4, utahuje, přes horizont, hlína, pravá 2, uklouzaná, 30. Kdyby. Je to tady. Je konec. Počkej, já ještě vlastně zkusím to, ono se to musí podržet díl teďko, že? Ale no, to už nechytá. Nevadí, no. To bylo docela jasný, že to přijde. No, tak tím máme pátý leg vyřešený. No, teď dám velkou opravu. A co nás čeká tady? Varga Sense Mirror Reverse, Power Stage Vyskala. Jo, ono je předtím 15-kilometrová RZ, jo, před tou Power Stage. A se ta Varga Sense je docela pěkná. Tady jde docela hezky. Hlavně neblázni, dovést to do cíle. 3, 2, 1, jeď, přes horizont, 70, levá 2, neřeš, klouže. Levá 4, přes horizont, 80, skok, 80, pravá 3, neřeš, levá 4, pravá 2, neřeš, klouže, most. Levá 4, pravá mírná, 80. Pravá 3, dlouhá, váže přes horizont, 50. Levá 2, rozšíří, poloviční, klouže. Pravá 3, klouže. Skok do, pravá 5. Levá 5, pravá 5. Levý vracák, neřeš, kope. Pravá 4, opatrně, levá 2, klouže. Přes horizont.
pravá 3, 40, pravá 4. Drž se uprostřed, skok, 150. Přes horizont, pravá 5, 80, pravá 3, 60, levá 4, přes horizont, drž se uprostřed, skok, 70, brzda, levá 4, pravá 3, utáhne. Nerozbij to. Přes horizont, do, levá 4, hodně utáhne, poloviční, pravá 2, levá 4, pravá 4, skok, 70, přes horizont, do, pravá 5, 60, levá 1, 60, pravá 2, horizont, levá 3, poloviční, pravá 6, 70, levá 2, pravá 2, utáhne, klouže, levá 4, pravá 2, levá mírná, přes horizont, do, levá 3, pravá 5, dlouhá, drž se uprostřed, skok, 250. Bacha, bacha, pravá 2, utáhne. Váže přes horizont. Levá 3. Pravá 4, 120. Brzda, kope, levá 2, utáhne, pravá 5, přes horizont. Dobrý, to mi jenom rozbilo sklo, to je jenom kosmetická vada. Levá 3, to ničemu extra nevadí. Levá 4, zúží. Pravá 4, poloviční, 100. Bacha, bacha, brzda. Levá 3, hodně utáhne. Pravá 2. Přes horizont, pravá 2. Levá 2, přes horizont. Pravá 4, levá 3, dlouhá, neřeš, 120. Přes horizont, do, pravá 2, utáhne, 60, levá 3, utáhne, 120. Pravá 4, pravá 2, neřeš, klouže, 120. Levá 5, dlouhá, pravá 5, levá 3, drž se vlevo, přes horizont, pravá mírná, levá 4, neřeš, pravá 4, 60, levá 3, dlouhá, otevírá, 250, kope, drž se uprostřed, 120, levá 3, pravá 3, 60, přes horizont, levá 2, utáhne. Levá 5, pravý vracák, neřeš, 100. Přes horizont, pravá 2, 70. Levá 3, utáhne, poloviční. Pravá 4, levá 4, levá 3, neřeš. Pravá 2, neřeš. Přes horizont, 100. Levá 4, neřeš, utáhne 3. Drž se vpravo, do, přes horizont, drž se vlevo, skok. Pravá 4, levá 2, neřeš, klouže. Přes horizont, do, levá 5, váže přes horizont, utáhne, 80, brzda, pravá 2, možná, levá 3. Pravá 2, utáhne,
Levá 3. Levá mírná, přes horizont, drž se vpravo, pravá 5, přes skok, brzdí levou, 120. Bacha, bacha, brzda. Levá 2, dlouhá, dokola, konec utáhne. Pravá 3, dlouhá. Levá 3, řízni. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 2, neřeš. Pravá 2, dlouhá. Levá 4, utáhne, dlouhá, levá 6. Drž se uprostřed, přes horizont, 60, bacha, pravá 3, utáhne, 40, levá 2, neřeš, 100. Přes horizont, do, pravá 2, utáhne, 60. Levá 1, utáhne, 100. Přes horizont. Levá 4, bacha, velký skok. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 80. Levá 3. Bacha, přes horizont. Levá 3, utáhne, poloviční. Pravá 2. Levá 3, neřeš, poloviční, utáhne, přes horizont, do, levá 2, neřeš. Kope, pravá 2, dlouhá, otevírá. Přes horizont, levá 2, 80. Přes horizont, levá 4, utáhne, 100. Levá 3, utáhne, pravá 2. Přes horizont, bacha, bacha. Pravá 2, utáhne, těžká, levá 3, utáhne, 70. Přes horizont, pravá 3, zúží, utáhne 2, 40, levá 2, 30. Pravá 2. Levá 2, utáhne, 30. Pravá 6, přes horizont, 40, pravá 2, neřeš, přes horizont, levá 2, poloviční. Pravá 2, levá 3, dlouhá, otevírá. Drž se vlevo, 40. Pravá 2, neřeš, utáhne, 40. Přes horizont, pravá 2, neřeš, levá 4. Přes horizont. Levá 3, hodně utáhne, 80. Levá 5, 140. Přes horizont, pravá 5, zúží, 200. Přes horizont, 70, pravá 4, 160. Přes horizont, 100. Pravá 5, 180. Přes horizont, 50, skok, 160. Drž se vpravo, přes horizont, 160. Opatrně, pravá 3, neřeš, poloviční, 120. Levá 3, 160. Drž se uprostřed, přes horizont. Cíl, dáme to ještě jednou. No, tak snad jsem to přežil v nějakém schopném stavu. Jenom ten zadní damper, no, ten asi neopravím. Volt to budu muset na té power stage přežít s tím. Jo, tak jo. Pravím. Já myslel, že to je něco jiného. Vyskala do prdě. To nevybavuju, která by to mohla být. 6-kilometrová sněhová. Není co, vidíme. Dám do toho všechno. Není co ztratit.
Mám stejně miliardu SR-ek. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, pravá tři, stop. Levá tři, 70. Skok, drž se uprostřed. Levá čtyři, pravá pět, do, přes horizont, 160. Drž se vlevo, skok, 140. Pravá tři, utáhne, poloviční. Klikaté. Kope, levá dva, plus, váže přes horizont, 200. Drž se uprostřed, skok, pravá čtyři, utáhne. Drž se vpravo, přes horizont, pravá tři, rozšíří. Levá pět, dlouhá. Bacha, bacha. Pravá dva, neřeš, utáhne, stop. Kope. Pravá čtyři, utáhne, pravá čtyři, otevírá. Drž se uprostřed. Velký skok, křižovatka, levá dva, pravá tři. Levá jedna. Pravá pět. Levá pět. Utáhne tři. Pravá šest. Pravá čtyři, hodně utáhne, poloviční, 50. Ne, ona mě vynese. Levá dva, 160. Levá pět, zúží. Levá pět. Pravá čtyři, utáhne. Levá tři, do. Pravá dva, rozšíří, 70. Levá pět, do. Přes horizont, 180. Pravá 6, do, přes horizont, 100. Pravá 5, do, přes horizont, brzdí levou, 120. Levá 4, neřeš, linie. Pravá 5, dlouhá, do, přes horizont, klikaté. Levá 6, 250. Drž se uprostřed, do, přes horizont, pravá 3, 200. Pravá 5. Levá 4. Drž se vlevo, do, přes horizont, pravá 3, utáhne. Levá 6. Cíl. Ty vole, druhej. Vteřinu. Je. Barbaria jsem neporazil, no ty brdě. Škoda, chvilku to tam bylo nad tom prvním. No a ono pojede, ještě těch ufonů pojede strašně. Strašně moc, takže oni mě odsunou ještě, ale... No, třeba Vikus je tady, Martin je tady, Marcel je tady. Kdo ví, hele, kdo ví, jak to dopadne. Šance žije, jo, hele, museli by mě ještě tři. Jen na tři. No, vlastně čtyři lidi by mě museli porazit, což jako je dost možný, ale... Ale dal jsem do toho všechno. Zajel jsem to jak nejlíp to šlo. Škoda, že ještě teda jsem toho Ondru tam nepřelil, no. Naděje tam byla chvilku, ale
ale je to tak, jak to je. No a tím máme teda splněný Rally Rare Sprint, čtvrtý round, myslím. Bohužel to nevyšlo úplně tak, jak bych si představoval, ale takový je život. No a my se půjdeme podívat na nějakýho toho šneka asi.